znamená samozřejmě radost a štěstí a jakoby takovou odměnu. Táta mýho kamaráda z dětství, s kterým jsme hráli ping-pong. Jo? Já jsem začínal s ping-pongem a vlastně tenkrát my jsme ten fotbal hráli rádi a kolikrát místo tréninku v ping-pongu jsme hráli ten fotbal, takže pak prostě nějak vlastně došlo na to, že bychom si mohli zkusit jeden fotbal a nejbližší klub byl Nové město Nemetují, takže v deseti letech nás tam odvez na první trénink, no a tím celá ta fotbalová kariéra začínala. Úplně ten první, když jsme hráli nějaký přátelský utkání na Škvarovém hřišti, to si pamatuju dodnes, kdy jsem dal vlastně první branku, snad to byl můj třetí, nebo první zápas a asi možná s tréninkama řeknu třetí nějaký společný nástup s tím mužstvem, který jsem začal tenkrát trénovat. No a dal jsem branku, až sami všichni jsem zapomněl mluvit a nemohl jsem mluvit a chtěl jsem něco říct, nemohl jsem, takže to je takový, byl silný zážitek a pamatuju si dnes. Pak jsem přestoupil do Hradce Králové ve 14 letech ještě do starších žáků. No a pak vlastně mimo vojnu v Karlových Varech, vlastně roční vojnu, tak jsem strávil v Hradci Králové a tam jsem vlastně po návratu z vojny nastoupil k A-mužstvu a za trenéra Radzama jsem okusil i první ligu. Můj první ligový gol jsem vstřelil do partie Benešovu, myslím, že to bylo v roce taky 94-95, v ročníku 94-95. A bylo to, když se tak jako matně na to vzpomínám, tak to bylo po nějakém centru takhle zleva, já zprava jsem naběh a zbole jsem trefil pod břevno a byl to můj jeden ze dvou branek, který jsem střelil v Hradci Králové. Druhá se povedla Slávy, když jsem končil v Hradci Králové. Vzpomínám určitě na branky ve Slávy, v Borussii Mönchengladbach, i v Japonsku, kde jsem teda byl krátce, taky se mi povedla teda střelit jedna branka pohárová, ne ligová, ale pohárová. No, pak v Dynamu Drážďan jsem taky nějaký branky střelil. Některé byly kuriózní, některé byly, myslím si, docela pěkný a k tomu prostě patří. To byla střelená branka jenom jedna, to byla vlastně v přátelském utkání v Teplicích proti Austrálii. Ten zápas nám myslím, že docela povedl a to vítězství bylo zasloužený, jsme myslím vyhráli 3-1. A i ta atmosféra byla pěkná, no a říkám, víc branek jsem za národní mužstvo nedal, takže si na to velmi dobře pamatuju.